Olomouc by vám ráda ukázala, jak si vyrobit domácí kruhy. Spousta z vás říkala, že kruhy jsou drahé a já vám chci ukázat, že výroba kruhu nemusí být vůbec drahá. Co k tomu potřebujeme? Potřebujeme 2metrovou plastovou PVC trubku. To je důležitý, protože PVC trubka se dá nahřát. Ostatní trubky se nedají nahřát a nedají se dost dobře formovat. Potom potřebujeme 2x1,8 nylonový provaz, který můžete koupit normálně v Hornbachu, Obi a takovéhle podobné věci pro domácí kutilí. A potřebujeme dvě račny protáhneme kruhem, potom si to ukážeme a ty vás budou držet. Je to bez problémů, je to bezpečný a udrží to mnohem větší váhy, třeba 120 kg borce úplně bez problémů. Potom budeme potřebovat kobercovou pásku, nějakou formu, na kterou vyrobíme, na kterou dáme kruhy. Budeme potřebovat písek, nějaký drát a to bude asi všechno. Takže jdeme na to. Trubku 2metrovou jsme si nařezali zhruba na 65 cm a 65 cm je ideální, abychom to mohli omotat kolem kyblu, který má průměr 18 cm. Takhle dokončíme téměř celé kolo. Jo? Teď si musíme připravit trubku. Trubku musíme ucpat z dvou stran a vyplnit pískem, protože pokud ji nevyplníme pískem, tak když to omotáme kolem té formy, tak se nám to zvorobkovatí a bude to stát za hovno. Takže vyrobíme si jako kdyby záslepku. Teď se mi to tady chytlo. Prostě si přelepím vršek kobercovou páskou a stáhnu to. Jo? Teď vezmu drátek a propichnu to. Propichnu to a protáhnu to. Teď, když jsme si připravili jednu stranu, ucpali jsme ji, tak otočíme druhou a máme tady přichystaný písek. Čím jemnější, tím lepší, protože to víc ucpe tu trubku. Vezmeme si něco takového a postupně tam nasypeme písek. Počkáme, až to bude plný. Třeba mi to vyjde. No, vyšlo to. Jo? Písek co nejvíc klepeme. Aby to bylo co nejvíc upevněný. Dosypeme a to samé, co jsme udělali na druhé straně, zase přilepíme kobercovou páskou. Hotovo. Budeme mít na těch 200 stupňů, tak potom tam vrazíme tady tohle. Je to trubka plně naplněná pískem a postupně, jak se bude nahřívat, tak bude měknout. Až bude kompletně měkká, vezmeme ji a otočíme ji kolem nějaké formy. To si ukážeme potom. Takže trubku už máme zafačovanou z obou stran, máme v ní písek, vypadá to asi takhle, venku trčí takhle dráty. Potom uvidíte proč tam trčí. Trubku už máme nahřátou zhruba na 200 stupňů a jde to tam strčit. Uvidíte asi na těch 200 stupňů, trvá to asi tak 5 až 10 minut. Nechte to tam trochu díl, PVCčko povolí, prohne se a potom to namotáme kolem formy. Jo? Tak jdeme na to. Už se to peče. To potrvá. Akorát to už jsou objedné to. Takže takhle se Brvota Olomouc připravuje na vytáhnutí kruhu. Jo? Tady máme formu, hodíme to někde sem nahoru, je to 18 cm v průměru. A teď uvidíte ten důvod, proč tam jsou ty drátky. Otočím to, drátky se vezmou
a takhle se zamotají a kruhy zůstanou. Nemusí to nikdo držet. Jo? Tak jdeme na to. Teď bude teplo. Tak, vysypal jsem na písek, přišel na pičku. Tak, pojď. Ty máš tu k tomu. Pořádně to přitáhne. A, dobrý. Dobrý. To je nádherný. Úplně nádherný, dívej. Bez problémů, absolutně. Můžeš se kouknout. Sice se to vysypalo, protože se nám uvolnila páska, ale to vůbec nevadí. Tady se to trošičku zdeformuje, ale nikde není vidět nějaká další deformace na tom kruhu. Takže se nám to povedlo úplně perfektně. A nevím, ty další. Máme trochu písku v troubě, jo? Nevadí. Kruh číslo 2. Vidíte, jak ukazuju dva prsty? 2. Vidíš to ukazuju za prst? Nevadí. Započko. Dobrý. Takhle dobře? Jo. Tady zkusím z mojí strany, pojď. Tak, a přitlačil to sebe, jo? Tak, moc, a to není potom šišetý. Tak to znovu další. Chvíli, to vypadá. Horní kobercovka se nám odlepuje, nicméně nemění nic na tom, že máme perfektní kruhy. Zdravím vás z finální fáze vyrábění kruhu. Udělali jsme kruh, natvarovali jsme ho, je 65 cm dlouhý. My jsme si koupili lano, nylonové lano, 180 cm a dvakrát ho omotáme. Teda omotáme dovnitř, takže točím lano. Utáhnu. Ještě. Potáhnu ještě jednou. Vylezu na druhé straně. Jo? Dostanu tady tohle. Jediný, co udělám břička. Kdo z vás chodil do skauta, tak možná bude znát ambulanční úzel. Samozřejmě jsem ho udělal naopak. Ambulanční úzel, pořádně to dotáhneme. Zbytek špagátu vrazíme dovnitř. A máme kruh. Pevný, drží. Bez problému. Na tenhle kruh vezmeme mračnu. Tady na vrchu to přikurtujem a pověsím a mám kruhy a můžete dát kamkoliv. A máte kruhy za kolik? Za 350 korun. A nemusíte dávat 12 pady. Tak a teď se můžete podívat. Tohle jsme nedělali dnes, ale dřív. Jak to dopadne, když nenecháte trubku dlouho nahřát anebo pořádně nevyplníte pískem. Takhle se vám zkrabatí a potom to neomotáte kobercovou páskou. V dalším vstupu si ukážeme, proč je lepší omotat to kobercovou páskou. To PVC je samo o sobě dost hladký, takže vám budou klouzat ruky.
a kobercová páska je látka. Takže jednak nemusíte mít maglajs a tak si můžete, máte bez problému grip, uchop a nebude vám klouzat ruka v tom kruhu. Tak, to vám ukážeme za chvíli. Takže poslední část videa, jak si vyrobit domácí kruhy, je omotání kruhu kobercovkou. Začneme úplně normálně, jedno obtočíme a potom se to budeme snažit táhnout dolů. Tak, prostě se snažte, abyste to udělali co nejlíp, bez zbytečných nějakých takových, bez žádných bublin, pokud to jde. Pokud to nepůjde, tak si to prostě střihněte a pokračujte dál na novo. A my se vám za chvíli ozveme, až to budu mít hotový. Tak teď můžete vidět, jak to vypadá, když je to omotaný kobercovou páskou. Černá barva je podle mě nejhezčí. Navíc se hodí k tričku, že? Bych řekl. Zase bere multi. Takže pojďme. Zakončíme to. A budeme mít hotový kruhy domácí. No, vítězný kolečko. Jedno dokola. A můžeme to šmiknout. Právě jste si udělali svoje první domácí kruhy.